Připraví, pozor, teď! Šlapy. Lepej to, buchej! Zaber, Martin, pojď, jedem! Spojuju to v klidu. Pojď, dobré, druhou. Dělej, pojď. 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 Nepřemýšlej, chytni ho a pojď. Jo no, a jdeme. Pojď. Pojď. Dva metry, pojď. Metr. Toč. Zase pojď. Nedívej se, dva metry. Pojď, metr. Dobré, pojď! Pojď, ber ty koše! Rozvení to! Prodluž krok, zkus běžet ještě! Dělej, půlka těch košů! Tak, pojď, jedna rovinka, ještě to rozběhni. Natáhni nohy, pojď. Pojď, to je ono, pěkně. Dobré, pojď. Pojď, zaber. Dělej, pojď. Zaber ještě, pojď, poslední patro! Jelej, dolů, pojď po dvou. Po dvou to ber. Nevysiluj se. Pojď, tunel. Jelej, ber ju! Hop! Dělej! Ještě dolů rychle, hop! Tak až duchý dolní jenom, pojď, dobré! Výborně! Čas! 3/4 minuty do prvního, pojď! 3:50, pojď Martias, pojď! Máš ho, vole! Pojď! 4, pojď! To dáš tím, šlapej, pojď ještě, 4, pojď ještě! 4, teďka, 4, pojď! Házej to tam a běž! Máš za rovnič! Dáš to za 20 sekund, pojď! Dělej, rotačo! Ještě, pojď! 7, 7, pojď! Pojď šlapej, to je ono! Pojď šlapej, ještě! Nevím, kde je tam první, já jsem druhý. Jo. Nejsi.